Takže co se děje v lidském mozku a v lidském těle při zamilovanosti? Ono je to poměrně komplexní děj, který určitě začíná v mozku, a sice jedná se o aktivaci určitých struktur, které nám vytváří určité příjemné pocity, ale zároveň je to kombinace příjemného pocitu a euforie s takovým jako stresem a obavami, aby došlo k naplnění těchto příjemných pocitů nebo očekávání příjemných pocitů, a dochází tam k aktivaci určité oblasti v mozku, které se nazývá ventrální striatum, respektive jeho část, to je jádro nucleus accumbens, součást bazální ganglií, kde dochází k vzestupu aktivity jednoho nervového přenašeče, a to je dopamin. A ten nám právě vytváří potom právě tu euforii, takovou motivaci k určitému chování, zaměření na určitého partnera nebo nějaké očekávání nějakých pozitivních zážitků. Shodou okolností je to úplně stejná oblast, která je aktivována třeba i při užívání některých návykových látek. Je to takzvané centrum odměňování. Zajímavostí je i to, že tato oblast má spojení s prefrontální mozkovou kůrou, což je oblast mozkové kůry úplně vpředu v čelních lalocích, a která je zodpovědná za takové racionální logické uvažování. A právě tato oblast, nucleus accumbens, snižuje aktivitu prefrontální kůry a tím vlastně nějakým způsobem je snižuje racionální uvažování během zamilovanosti, dochází tam k určité idealizaci toho partnera a k ztrátě právě toho logického racionálního uvažování. Další strukturou, která je aktivována, je amygdala, což je součást limbického systému, který je zodpovědný mimo jiné za ovládání a regulaci emocí a zároveň i určitého autonomního doprovodu během těch emočních prožitků, což je vlastně taková v případě zamilovanosti stresová reakce, protože se ty příjemné pocity, ta euforie zároveň kombinuje s takovým s obavami z toho, jak to celé dopadne, takže dochází k aktivaci amygdaly a ta nám spouští vlastně celou stresovou reakci, to je aktivace takové té osy hypotalamu, hypofýzy a adrenální osy, hypotalamu, hypofyzo, adrenální osy, která je zodpovědná potom za tvorbu kortizolu a za klasickou stresovou reakci. A rovněž dochází k aktivaci autonomního nervového systému, konkrétně sympatiku, který nám rovněž zprostředkovává právě ty autonomní reakce. A je to vlastně to, co pociťujeme jako takový třeba pocit jako trochu vnitřního třesu, chvění v žaludku. To je to, čemu se říká motýly v břiše. Jsou tam i další reakce, jako třeba zrychlení srdeční činnosti, zrychlení dechu, pocení a podobně. Když se podíváme na magnetickou rezonanci, tak tady vidíme v této oblasti je to ventrální striatum, nucleus accumbens, který je zodpovědný právě za takovou tu motivaci, zvýšenou energii, pozitivní očekávání a takové to bažení po tom objektu nebo subjektu, po tom partnerovi, touha. A když se podíváme potom na trochu jiný řez, více jako směrem dopředu, tak tady vidíme potom další strukturu, a to je amygdala, která je zodpovědná právě za stresovou reakci. Můžeme se potom podívat ještě na obrázek, jakým způsobem jsou právě ty struktury mozkové propojeny se zbytkem těla. Takže tady vidíme takový obrázek, kde se jedná spíš více možná o umělecké stvárnění tzv. Autonomního nervového systému, což je nervový systém, který ovládá vnitřní orgány
a je pod regulací center, která leží v mozku, a ta jsou potom, celý tento nervový systém je potom zodpovědný právě za ty změny té dechové činnosti, zrychlení pulzu, pocení a podobně. Vedle těchto nervů, tohoto nervového systému samozřejmě tam platí i aktivace právě té osy hypotalamus, hypofýza a potom jsou to nadledvinky, kde se vytváří potom kortizol a dochází zde vlastně k spuštění klasické stresové reakce. Zajímavostí potom je další věc, a sice pokud ta zamilovanost přechází do takového trvalejšího vztahu, tak se tam trošku ty hodnoty proměňují a dochází tam potom vlastně k útlumu té aktivity v tom nucleus accumbens, klesá nám tam aktivita dopamínu, i když úplně nevymizí, a zároveň klesá aktivace té amygdaly, takže odeznívá ta stresová odpověď, ale naopak se nám tam více tvoří jiné neurotransmitery, to je například oxytocín, a ten byl studován dokonce i při intranazálním podání, tedy určitý sprej nebo kapky do nosu, kde potom to dochází rovněž k určitým změnám chování a je důležitý pro takové ty dlouhodobé vztahy, pro empatii, vzájemné porozumění, vzniká tam taková trvalejší jako vazba, v případě konfliktů snaha ty konflikty řešit, ale platí to, tyto změny pod vlivem oxytocinu se nevytváří jenom u partnerů, ale třeba i při vazbě rodiče a dítěte. Takže závěrem lze říci, že láska a zamilovanost je emoce, která je velmi silná. Samozřejmě to vytváří nebo vyprovokuje velmi bouřlivou reakci nejen v mozku, ale i v celém těle. A je dobré myslet na to, že se nám tam někdy trochu vytrácí takové to racionální uvažování, ke kterému je potřeba se někdy v průběhu toho vracet a připomínat si, že je tam také důležité, poněvadž ono to samozřejmě může člověka někdy přivést trošičku do neštěstí.